Dobrý den, já vás zdravím u dalšího dílu Trime podcastu, tentokrát na téma vytrvalostní sport. A máme tady asi toho nejpovolenějšího hosta, a tím je čerstvý absolvent Tour de France Petr Vakoč. Ahoj Petře. Dobrý den, ahoj. Máme tady ještě na pomoc Jakuba Přibyla, našeho hlavního produktového specialistu, který určitě nám tam dá spousta insightů pro ty odborníky. No a na úvod, kdo nezná cyklistiku nebo kdo nesleduje cyklistiku, Petr je profesionální cyklista, stáje Alpes in Phoenix, absolvoval po druhý Tour de France, vyhrál několik profesionálních závodů. Petře, asi na úvod, jaká byla Tour de France, jak ses na to připravoval a jaký jsou první dojmy? Tour byla naprosto skvělá, byla tam úžasná atmosféra a týmu se skvěle dařilo. Vyhráli jsme dvě etapy, já jsem tam měl podpůrnou roli, kdy vlastně jsem pracoval pro tým a hrozně jsem si to užíval a forma byla dobrá, takže jsem to přežil dobře a je to teda extrémně náročný ty tři týdny, ale myslím, že jsem z toho vyšel docela dobře a těším se teď na ty další závody, že když má člověk v nohách tu Grand Tour, tak ho to ohromně výkonnostně posune a vlastně ta Tour tak to gradovala, ta příprava několik měsíců k tomu. Ten poslední měsíc jsme strávili převážně ve Francii ve vysoké nadmořské vešce ve 2000 metrech. Tam jsme byli 3 týdny, pak jsme závodili ve Švýcarsku chvíli, potom odpočinek a rozjetí na Tour, takže to je ta ideální příprava a vlastně téměř každý v dnešní době právě používá nějaké soustředění ve výšce a závod třeba týdenní, 14 dní před Tour, to se teď považuje za tu úplně ideální přípravu. Mm-hmm. Ještě než vlítneme na tu přípravu, tak určitě bych zůstal u té Tour, protože speciálně ten první týden to musel být extrémně stresující a první 2-3 dny mi furt psali nějaký lidi, hele, Tour de France, sleduješ to? Mně přijde, že první den, dva, i ty lidi, co nesledují cyklistiku, prostě se dívají na Tour. Měl jsi stejný pocit? Mám stejný pocit a Tour má úplně jiný ohlas než všechny ostatní závody a opravdu Tour de France zná skoro každý a málo komu to unikne, že se ta Tour děje a bylo mě velký zájem vlastně médií tím, že jsem byl jediný český zástupce, takže myslím, že bylo hodně slyšet i tady u nás o tom, že na té Tour jsem a i díky tomu, že se tomu týmu našemu dařilo, tak si myslím, že hodně lidí to zaregistrovalo a opravdu, jak říkáš, je to neskutečně stresující ty první dny, člověk to cítí i před tím samotným startem, to pro mě bylo úplně vlastně největší stres, když vlastně člověk čeká na tu první etapu a tak nějak to cítí ve vzduchu a ty úvodní etapy jsou vždycky hodně nebezpečný, dochází tam k pádům hodně těch závodníků je extrémně nervózní, takže ten první týden je psychicky rozhodně ten nejnáročnější a pak už to zase bývá spíše náročné fyzicky, ale ani fyzicky vlastně ten první týden lehký není. No a speciálně pro tebe, když jsi asi v otách, dejme tomu třetinu skoro všech těch rovinatých etap, takže lidi měli možnost vidět vlastně na špici tebe, Tima de Klerka, jaký to bylo takhle zepředu sledovat tu atmosféru, ty diváky a táhnout celý peloton? Já jsem si to neskutečně užil, hlavně ten první den hnedka. A vlastně i ten ohromný kontrast, kdy poslední 2 roky se hodně závodů jelo bez diváků nebo s hodně omezeným počtem. A vychutnat si tu neskutečnou atmosféru Tour vlastně z prvního místa, tak bylo úžasný a hnalo mě to dopředu. A byl to opravdu zážitek, který se mi navždycky vraje do paměti a měl jsem z toho husí kůži mnohdy, hlavně když jsme prožili nějakýma městečkama nebo vlastně v každém menším stoupání. No a speciálně, jak moc to muselo jako bolet, speciálně tebe, když vlastně seš na špici toho celého závodu a máš za sebou peloton, který tlačíš rychlostí 45 km v hodině, tak průměr? No, ty průměry bývají okolo tý 45, tak pro většinu lidí je podle mě trošku jako nereálný, nebo já jsem bývalý cyklista, byl jsem teda hodně špatný na rozdíl od tebe, potkali jsme se s Petrem v Dukle, každý jsme byli na tom konci, nebo já na konci a Petr vepředu, ale i tak vlastně ještě pro mě je pochopitelný rozprintovat to na 50 km v hodině po rovině, ale jako rozprintovat a vydržet chvilku. Je pro mě nereálná představa vydržet takhle z několik minut, nedej bože desítky minut, ale myslím si, že a to možná Jakub nám potvrdí, pro normálního smrtelníka vlastně jet 45 po rovině, jen tak, jako vůbec na tu rychlost dostat, je asi skoro nereálný, ne? Nebo... No k tomuhle mám dotaz, tam mě zajímá,
jestli jste k tomu nějak, jasně, že jste připravený, ale jestli jsou tam rozdíly právě v tom, jaký ten energetický substrát ty používáš, jestli jako víte, jako jednotliví závodníci, jestli se nacházíš v anaerobní glykolíze nebo oxidativní fosforilaci, víš, jestli jako jedeš na cukry, jestli ta elita si to šetří a dokáže to absolvovat s jinou výtěžností, nebo jak to tam vlastně funguje? Jo, je to tak, jo, přesně jak říkáš, jo, já vím zhruba na jakých vatech, když a případně na rovně, na jakou rychlostí můžu jet, abych vlastně nešel moc do červené zóny a držel se pod anaerobním prahem. Takže vlastně podle toho se určuje to tempo taky, takže vlastně většinou to bývá tak, že tahá víc lidí, většinou jsme jeli třeba ve dvou, takže člověk se střídá tak po 5 minutách na té špici a já se vlastně držím těsně pod tím anaerobním prahem a dávám si pozor na to, abych ho zejména ze začátku té etapy nepřekonával a díky tomu jsem vlastně tohle tempo schopný vydržet několik hodin a vlastně pak je to třeba vlastně vidět, že ve finále té etapy tak už jsem vlastně vzadu, protože ostatní šetří sílu a jedou víceméně úplně vytrval, vlastně nepálí tolik energie a tam na špici je ten výdej energie o nějakých třeba 30-40% vyšší než pro ty, co jsou za náma, takže potom v tom závěru zase jedou na špici další lidi a ty už jedou mnohem rychlejš, nebo o malinko rychlejš, ale mnohem větší výdej zase a vydrží mnohem kratší dobu, takže tou 45 vlastně se dá jet víceméně celý den, ale 50 to člověk vydrží jenom pár minut. Takže pro ty, kteří by si to chtěli zkusit, ať si zkusej na tachometru sledovat, až tam dostanu 45 a jestli to vydrží třeba aspoň minutu a Petr tady může několik hodin. Tam bude ten rozdíl, že oni tu kyselinu mléčnou začnou produkovat a prostě ti to stopne ten výkon a ty si to... A dokážeš to vnímat pocitově nebo jenom skrz ty vaty a máš tam nějakou zvukovou signalizaci nebo to musíš kontrolovat? Ne, já to vlastně to poznám na sobě, nebo tak vlastně vím, jak jedu, takže jsem si toho vědomý, ale vždycky kouknu na ten tachometr, který mi to ukazuje a vlastně tak nějak jsem schopný plus minus třeba 10-20 W to vědět vlastně, když jedu, takže na tom kole trávím tolik času, že třeba občas, když jedu na trénink, vybije se mi baterka, nemám ty waty, nebo prostě nefunguje mi wattmetr, zrovna se něco stane, tak jsem schopný vlastně to obět bez toho budíku a člověk vlastně má takové zkušenosti, že to cítí. K tomu mě ještě napadá druhá věc, která souvisí s výživou. Ty tam teda tím pádem asi jako vypálíš mnohem víc a máš ty ztráty větší. Je to pak nějak řešený jako v té výživě po závodě, protože ty asi nedoplníš to, co oni během toho závodu, protože jsou v klidnějším tempu, dokážou toho dojíst víc, já nevím, 2/3 a pak vlastně večer už stačí míň dojíst, tak ty seš na tom hůř vlastně každou tu etapu hůř a hůř. Je to tak? Je to tak. A vlastně snažíme se přímo nějakých 90-100 gramů sacharidu za hodinu, což je takový maximum, vlastně co to tělo zvládne a vlastně musí se i na tuhletu dávku postupně vypracovat, takže nedoporučuji to někomu zkoušet takhle z voleje, ale jakoby i těch 100 gramů sacharidu, tak to pokraje třeba třetinu možná toho energetického výdeje, opravdu, když člověk jede na tom anaerobním prahu, takže tam člověk ztrácí a musí potom po etapě doplnit víc a třeba pro mě občas, když ten můj úkol skončí dřív před tím cílem, tak třeba tu poslední hodinu už zase mám já o něco volnější než zbytek toho pelotonu, kdy dojedu se ztrátou, takže už tu chvíli já jsem schopný třeba doplňovat trochu víc, ale pak je potřeba to doplnit po té etapě a vždycky náš trenér to všechno vlastně propočítává, dělají vlastně odhady už předem na základě toho, jaká je etapa, jak vlastně předpokládají, že se bude závodit a na základě toho, jakou má člověk tu roli. A mají tvý individuální data? Nějak jako online nebo ze záznamu? Oni potom ze záznamu, vlastně to všechno vidějí. Takže to spočítá? Ale pak vlastně není to vyloženě tak, že bychom dostali přesně tu porci nebo tak, ale máme vlastně nějaký hrubý odhad, co bychom měli sníst, nebo kdy ten timing je hodně důležitý
vlastně to doplňovat průběžně a co nejdřív. A pak vlastně máme i feedback vlastně v tom, že každý den se vážíme dokonce několikrát a víme díky tomu wattmetru tak plus minus, kolik jsme spálili kalorií a díky tomu, že máme vlastně většinu toho jídla kontrolovaného nebo připraveného od týmu vlastně všechno, takže máme vlastního kuchaře sebou, který vlastně se stará o to, aby jsme měli to, co potřebujeme a ve správných dávkách, takže máme dobrý přehled o tom, kolik toho přijímáme i kolik toho vydáváme. Uh-huh. A poslední dotaz k tomu ještě. Tušíš, kolik to je kilokalorií jako na tebe nebo průměr? Já vím, že to jako počítali, že to je třeba 7-8 tisíc kilokalorií za tu etapu. To jsou ty nejtěžší etapy, nejtěžší. Tak si myslím, že se dostaneme těm 7 tisíc. Myslím, že co jsem koukal, tak ta nejtěžší byla kolem jako 6,5 tisíce. Tak na vlastně, tebe. Na mě, no. Takže nějaký těžký závodník na tom bude asi. Máme v týmu 90-kilovýho kluka, 90-kilovýho cyklistu. Ten byl asi nejtěžší z celý tůr. A objel to jako dobře, jako to jsem to nechápal, jakým způsobem to objel, jaký on, že ho potřeboval ten To má nějaký těžký energie. Cvičky, to není možný. Asi hodně řepuje, klikuje, no na bench možná chodí, nebo nevíme. Jak je to se schazováním té váhy, což je určitě v cyklistice obrovský téma. Já když jako malej čet knížky Lance Armstronga, tak jsem měl pocit, že to je vlastně jenom o tom, což samozřejmě jakoby není, ale jak moc to je třeba pro tebe náročný, nebo jestli máš nějaký insighty od kluků z týmu, že třeba někdo přijede o kilo, o dvě těžší, než by měl být? No, letos ten tým se na to hodně vlastně zaměřil a ten poslední měsíc jsme strávili víceméně všichni vlastně společně na soustředění a na závodech, kde ta stráva byla vlastně kontrolovaná a tak nějak vlastně měli jsme ty předpokládaný výdej naplánovaný a všechno, ale já musím říct, že pro mě osobně to letos úplně vlastně nefungovalo a myslím, že jsem na tu tur přijel o malinko těžší, než bych potřeboval, že vlastně pro mě nejvíc vždycky fungovalo, že jsem to moc neřešil, to jídlo, jet zdravě, jet podle hladu, tak nějak vlastně hrubej odhad a vždycky to šlo tak nějak samo, dostal jsem se skvěle na tu ideální váhu. Letos si myslím, že jsem třeba měl trochu rezervu, možná nějaký půl kilo, takže pro mě tenhle ten jako příliš kontrolovaný přístup úplně nefungoval. I vlastně ten tým trochu otočil, kdy v zimě jsme měli třeba hodně velký restrikce, tak teď, jak se blížila ta tour, tak naopak měli strach, aby jsme měli dostatečný příjem těch kalorií. A takže já myslím, že jsem jet možná trochu moc, ale nemyslím si, že to mělo nějaký jako negativní úplně vliv na můj výkon. I pro mě jako pro tu roli, co jsem tam měl a vlastně pro ten, jaký jsem typ vlastně závodníka, tak to není zas tak extrémně důležitý mít o 100 gramů nebo o 200 gramů míň a je tam důležitý, aby člověk si opravdu zachoval ten výkon a to se mi perfektně povedlo, ale pro ty kluky, co jedou na celkový pořadí, tak tam opravdu to je extrémně znát. A propočítává jim to, kolik, když ztratí kilo, co to znamená prostě v minutách? Nebo... Dá se to spočítat a třeba na těch dlouhých kopcích, já nevím, kilo je snad víc než minuta, když člověk jede hodinu do kopce, takže tam vlastně potom takhle jako kopce má, že jo, člověk třeba jako se jde naplno 3-4 za tu tour a tam je to vo vteřinkách třeba to. Já, když jsem se na to díval, tak kilo váží jako, nechci říct úplně přesně litr vody, ale že bych teda jako nevozil ty bidony a možná bych na tom byl líp, jestli by vám to někdo podával. Víš, jako když jde o každý kilo. Jako tak to je, jsou některý kluci, který třeba nevozejí jídlo v kapsách a vozejí jim to jejich spolujezdci a vždycky vlastně, když člověk jede potom do toho závěrečního kopce, tak musí odhodit flašku, aby byl lehčí, ale zas na druhou stranu musí, že ho počítat s tím, aby mu dostal, aby měl dostatek tekutin a některé týmy ty počítají i s tím vlastně, že cíleně vlastně nechávají ty závodníky trošku, aby se dehydratovali a před tím finišem vlastně, že řekněme nějaký 2% pořád nemají vlastně vliv na výkon, takže vlastně je, je i žádoucí do toho závěru, do 2%. Tak přijet to, no, tak je člověk třeba o kilo půl lehčí, takže to je potom ohromnej rozdíl. To by očividně vyhovuje tam spíš přijet spokojený a v klidu, napapanej, a pak to jezdí líp, ne? Jo, jak já potřebuji ten výkon hlavně po rovině, nebo v těch kratších kopcích a pro mě v těch, ty vrchařské etapy, tak já jsem si je opravdu jakoby užíval a neměl jsem problém vlastně dokončit
v tom limitu, ale vlastně měl jsem za úkol akorát šetřit síly, takže paradoxně ty nejtěžší etapy tak pro mě byly většinou docela jednoduchý a momenty, kdy jsem si tu etapu opravdu mohl užít, kdy jsem neměl vlastně žádný stres, který je vlastně v těch rovinatých etapách, na které se ten náš tým zaměřoval a který pro mě byly paradoxně nejtěžší, takže jako často lidi říká, já už jenom rovinatý etapy, já říkám, no jo, ale... pro tebe velký špatný. Pro mě to je to nejhorší. Jaký to je vlastně ty 3 týdny? Jak moc velký to je rozdíl, že to je jednorázový závod, což je ještě i pro normálního smrtelníka pochopitelný, že prostě jeden den 200 kilometrů se jede fakt jako rychle a přesně, jakože ještě to je pochopitelný, ale každý den za sebou, jak moc se ten výkon potom jako snižuje, máš toho nějak? Jako paradoxně ten výkon se ani nesnižuje, myslím si, že možná ty třeba výkon v tom sprintu nebo nějaký ty nástupy, tak se snížou. Mm-hmm. Ale já jsem třeba si udělal letos rekord, nejlepší svůj výkon na 10 a 20 minut za celý rok, tak jsem si udělal 8. etapu a těch prvních 9 dní se jde v kuse, takže to už vlastně po 7 dnech, které byly extrémně tvrdý a najednou pak člověk je schopný jet ještě lepší výkon. Pak spíš vlastně třeba ten výkon se snižuje vždycky ke konci té etapy, kdy člověk... Mm-hmm. Je schopný udělat ten nejlepší výkon na začátku a pak už se tak daleko nedostane. To je asi zase daný tím energetickým systémem, který používáš, že nějakým způsobem vy se adaptujete a vlastně šetříš ten glykogen, tak asi dává to smysl, že prostě ten trénovaný sportovec to oddálí, ale pak když jsou ty sporty, tak tam se ta hra hraje pro každýho stejně. No. Jo, takže jo. Tam to asi bolí a prostě se ten výkon bude snižovat každý den asi, jestli tam někdo nějak nedokáže odpočívat v tom 4 dny třeba. No, jak mě tam fascinuje třeba často ty časovkáři, tak si dokážou trochu vorazit třeba ty dny před časovkou a pak zajet dobrou časovku. Jo. Ale na druhou stranu, ty jezdci, co jedou na celkový pořadí, tak jsou jim schopní třeba jako sekundovat nebo je někdy porazit a ty jedou opravdu hlavně v tom závěru, každý den úplně naplno v těch kopcích a třeba ten časovkář tak přijede s půlhodinovou ztrátou a může jakž tak vlastně pošetřit cíle, nejede úplně na krev. A pak vlastně tohle je něco, co já nechápu. Vlastně, teď jsem se chtěl zeptat, jestli jsi na to přišel, jestli jsi chodil po pokojích, klepal, jak to dělají. Jako co jedou na to celkový pořadí, že prostě jsou schopní podávat ten výkon. Každý den full gas. Když jedou třeba 3 dny za sebou úplně na max v těch kopcích, mm-hmm. Takže tohle je fascinující. My jsme se o tom bavili, že vůbec nevíme, čím to je, jestli genetika jako talent, jestli výživa, jestli trénink, jestli hlava. To mě napadá dotaz, Petr strávil několik let s Julienem Alaphilippem, aktuálním mistrem světa, teďka má v týmu Matěj van der Poel, taky úplně jako mimozemšťan. Vidíš tady na těch příkladech, jako vlastně, kde jsou ty rozdíly, jestli to je genetika, hlava, trénink? Je to hlavně kombinace ty genetiky a hlavy, si myslím vlastně opravdu ty kluci, tak ty, co jsou o ten level wage než zbytek, prostě mají ty parametry lepší než ostatní a zároveň vždycky je spoje to, že mají extrémně vlastně dobrou tu mentální hru a hlad po vítězství a třeba vlastně nemají vlastně z těch závodů stres, no tak dokážou dobře spát, nedělají si z toho hlavu, dokážou opravdu podat ten maximální výkon. Třeba ten Julian, ten je perfektní případ toho, že ten dokáže tam prostě nechat úplně všechno a v ten den tak prostě mu klapne všechno dohromady, úplně se zničí a podá neskutečný výkon a takových kluků je plno, ale zároveň má jaký neskutečný vlastně předpoklady. A vím, že třeba o Pogačerovi, tak si říká, že ho testovali někde v Colorédu a měli tam desítky, možná stovky profesionálních sportovců a že tohle to nikdy neviděli. Vlastně na té mitochondriální úrovni ten jeho metabolismus, tak je opravdu jako excelentní. Má jich víc, ne? Tady k tomu mě možná padá otázka, je mezi těma dobrýma spíš procento těch lidí, který poctivě všechno řeší, promakaný tréninkový plány a tak dál, anebo spíš takový ty volnomyšlenkáři, který prostě sednou na kolo, jedou a odpoledne hrajou PlayStation nebo já nevím co. Jako tam určitě se nachází oba ty typy lidí a myslím si, že zejména ty lidi, co jedou na celkový pořadí na těch Grand Tour, tak ty opravdu jsou takový, který řeší všechno v tom tréninku, řeší tu výživu, regeneraci
a mají vlastně na to neskutečný fokus. A když to třeba ty kluci, aspoň co vím, vlastně Julien nebo Matěje, ty, když jsou dobrý na ty jednorázové závody, tak ty zase prostě dej všechno v tom závodě nebo v tom tréninku a pak prostě vypnou a neřeší to a nedělají nějaký velký, nepřemýšlej nějak extra o těch závodech, taktika, tohle prostě žijou tím momentem a v tom závodě jsou schopní prostě podat maximální výkon. Samozřejmě tvrdě trénujou a všechno, ale není to, že by dělali něco. Trénujete všichni dost podobně, ne? Jo, ten trénink je opravdu. Tam se rozdíl musí udělat. A je, každému taky sedí něco jinému. Někdo trénuje třeba nižší objemy, víc intenzivně a tam vlastně nemyslím si úplně, že to je v tom tréninku. Každý si musí najít to, co mu sedí a jsou fakt kluci, který zase jezdí úplně extrémní tréninkové dávky. Někteří, kteří vypadají, že trénují relativně málo, ale prostě jim to sedí. Takže tam vlastně rozdíly tam docela jsou v tom tréninku a spíš tak jako je to pořád relativně individuální. Ale není to určitě tak, že jako čím víc, tím líp, jak já jsem na tom vyrůstal takový ty filmy, ať už Roky a podobně, že jo, že jako jakmile budeš plivat krev a v Dukle asi jsme zažili Pavla Vršeckýho, že jo, ruský metody, takže vlastně tam není mezi tím ta korelace, že čím víc se zničím, tím lepší pak jsem. Jako, jste dříči všichni prostě. Se jako všichni dřou a nedokážu vlastně mluvit třeba za ty jezdce na ty Grand Tour, protože já ty úplně neznám, ale o těch se říká, že ty trénujou prostě opravdu extrémně a víc třeba vlastně simulujou závody nebo tu zátěž těch etapových závodů v tréninku, kdy mají třeba 7 dní v kuse tréninkové jednotky a tvrdě trénují hlavně třeba v těch nadmořské výšce, kdežto ty jezdci na ty jednorázovky, tak to je víc o tom, že trošku menší objem, větší intenzita a hlavně se člověk posouvá těma závodama. Tam mně přijde, jakoby, že to je ten nejdůležitější vlastně aspekt a to nejvíc, co vlastně rozděluje nebo dělá ty rozdíly u těch závodníků, tak je to závodění, že když člověk má vlastně v nohách ty závody a my máme opravdu třeba 70, 80, někdo i 90 závodních dnů za rok a to je to, co vlastně toho člověka nejvíc posune. A čím si myslíš, že to je? Vím, že třeba u sprintu ten sprinter jako získá sebevědomí tím, jak se vyzávodí a prostě tam jde o setiny, ale tady si dokážu představit, že to je rozložený do takový jako dílky té zátěže, že s tím můžeš jako pracovat v průběhu. Takže jak to, že tě tam může tohleto ohrozit? Je to fakt jako, že se nejseš schopný, nějak se vystresuješ a přepneš právě do toho míň úsporného energetického režimu, nebo čím myslíš, že to je? Víš, jako, že ten sprinter může, je špičkově připravený, naběhaný, má skvělý časy v tréninku, ale v závodě to nepodá. Je to v té cyklistice taky tak, že můžeš jako jezdit skvělý výkony na tréninku a pak vlastně ten závod vždycky pokazíš nebo něco v tom smyslu? Je to tak, já znám vlastně plno lidí, kteří jsou skvělí na tréninku, mají výborné čísla, všechno na testování a pak si přijede na závody a nejsou schopní to prodat. Já třeba patřím trochu na ten druhej. Jako jsem trochu opačnej v tom, že v tréninku vlastně nikdy tak jako neexceluju. Jsem vždycky mám jako dobrý čísla, ale ne úplně excelentní. A v tréninku jsem, v závodě jsem prostě schopný podat ten výkon, nebo to, co mám, tak opravdu z toho vytěžit maximum. Myslím, že to je částečně psychický, myslím, že taky jako vlastně tam hraje třeba roli, protože ten závod, tak to je větší intenzita než na tom tréninku. Tam se člověk vlastně nikdy nedokáže to simulovat, zejména ty etapové závody, ale i v těch jednorázovkách vlastně člověk jde tolikrát vlastně na limit a je to hodně o tom, jak člověk je schopný ten výkon opakovat. Takže to, že někdo má dobrý třeba 5-minutový, 10-minutový výkon, tak ještě neznamená, že bude schopný vyhrávat závody. Třeba to já si myslím, že hodně moje výhoda, já mám rád závody, které jsou náročné od začátku a já třeba prostě podám podobný výkon v první hodině závodu a i v té poslední. Když to u mnoha lidí ten výkon postupně klesá tím, jak je člověk vlastně unavený a už to člověk není schopný opakovat. Takže tohle je jako hodně zásadní věc, je být schopný i po té zátěži, tak pořád opakovat ten výkon. Mně třeba naprosto nesedí závody, kdy se jede celý den pohoda a pak závěr
nevím, kilometrový kopec, nebo tady to jako typ, ale mnohem radši mám, když se jede celý den těžký a potom je těžký i závěr. Je pravda, že je obrovský fenomén, že jo, aplikace Strava, každý si měří ty úseky a teď vlastně se ty hobíci porovnávají, ať už to je v běhání na kole, nebo určitě v jiných sportech, porovnávají s těma jako amatéři, porovnávají s těma profíkama, no a teďka vlastně vždycky někdo říká, mám skoro stejný čas jako on, no. Říkám, no jo, ale on to po 4 hodinách pojede úplně stejně a ty jsi na to musel týden jako jezdit jen tak na hodinku, na kafíčko, aby jako si přijel čerstvý, že jo? Jo, je to tak. A to je třeba i ten jeden z těch důvodů, proč je Matěj van der Poel tak dobrý, je, že on dokáže hrozně dobře regenerovat a on úplně se zgumuje, podá nějaký neskutečný výkon na začátku závodu nebo v půlce a za pár minut se z toho oklepe a dokáže to udělat znova a pak znova. A tohle je třeba ta je hodně jeho jasně silná stránka. Možná, že tím ani tak jako nepřemýšlí, ne? Že to tělo ještě nezatěžuje, tím nikdo neví. Napadlo mě, jestli se nerozklíčoval, jak jsme se mockrát bavili spolu o výživě, jestli to není tím, ta, vlastně i ta napadá mě osa, střevo, mozek, jestli on prostě, jako když ty seš ve stresu, nedokážeš se najíst, jako je ti špatně. Tak jestli on jako není takový pohodář, že vlastně dokáže už v průběhu té zátěže vlastně ten trávící trakt jak v pokojičku a dokáže prostě ujíst třeba, nevím, 80% a ty jenom 70 nebo 60. A víš, jako jestli není rozdíl třeba i v distribuci těch kalorií, nebo má super enzymatickou výbavu, dokáže toho strávit víc, tebe už to prožené, když to, jestli třeba není rozdíl i takhle v té výživě. Taky, protože mi to vlastně došlo, že on třeba si dá i víc než těch 100 gramů těch sacharidů za tu. A dokáže to zvládat, dobře. No. Takže, ale nikdy mi nenapadlo, že to může být tím, že je třeba jako pohodář a proto to jeho střeho funguje. Dobře. Výživář si nad tím najde jakoby to fyziologické vysvětlení, psycholog si najde psychologický, že jo, a takhle asi pořád dokola. No. Ještě pojďme možná k té přípravě, že máme mezi našima zákazníkama spoustu nadšených sportovců, ať už běžců, cyklistů a tak dál. Dokážeš nějak jako říct, jak probíhá ta příprava napříč tím rokem, jak moc se to liší, tréninkový kempy, soustřední ve vejšce, jak ty to máš, jen jako přiblížit ten život profesionálního cyklisty? Vlastně zimu trávíme hlavně někde na jihu, většinou ve Španělsku, najíždíme kilometry. Jako ptactvu. Takže tam... Začal jsi hezky teda, no, super. No, najíždíme kilometry, je super, to je vždycky paráda na sluníčku, dlouhý tréninky, vlastně nízkou intenzitou, hodně třeba i si hrajeme s metabolickou flexibilitou, takže nějaký... Takže žádný velký papání, ani pití. Jo, restrikce kalorická a tak. A vlastně budujeme ten základ a pak... Než začínají první závody, což je třeba v únoru, tak se začne vlastně budovat nějaká intenzita a potom ty první závody, tak ty často fungují jako přípravný a vlastně jako tréninkový. A to je třeba jaký vlastně velký rozdíl v tom tréninku, jako pro nás, jako pro profíky a pro vlastně amatérský sportovce, že máme tolik závodních dnů, že nemusíme tolik tu intenzitu tolik trénovat, že prostě to přijde v těch závodech. Takže pro nás ta zima je vlastně vytrvalostní trénink zejména, pak nějaký intenzity okolo prostě VO2 max a pak ta intenzita hodně přijde těma závodama. A pro mě vlastně taková důležitá část té sezony, tak je březen, duben, to jsou hlavně jednorázové závody a když tahle ta část vlastně skončí, tak následuje krátká pauza a pak jsem se začal připravovat směrem T-tour a zase to vlastně bylo podobné, napřed nějaký vlastně najíždění, pak přidávání intenzit a v tom posledním měsíci před tou tour, tak vysokohorský soustředění a týdenní závod, pak vlastně 14 dní takových volnějších, během toho je mistrovství republiky a přichází ta tour. Možná pro diváky vysokohorský soustředění, na jakým principu to funguje? Tam vlastně to stimuluje růst červených krvinek. Člověk taky vlastně nemusí trénovat tolik, protože to je pro organismus větší zátěž a zároveň taky vlastně pokud jde člověk nějaký intervaly v té vyšší vejšce, tak tam je, jak je méně kyslíku, tak vlastně to stimuluje i vlastně na úrovni mitochondrií víc, takže to je vlastně další aspekt, ale převážně ta hlavní část, tak je vlastně, aby to tělo jednak bylo schopný podávat ten výkon i v té vysoké nadmořské vejšce, protože hodně těch etap se potom závodí
v té výšce na 2000 metrů nebo nad 1500, to už je hodně znát. Většinou jste bydlíme kolem 2000, tam je nejlepší ten efekt a zároveň jako solidní pořád adaptace, že člověk může spát, může dobře regenerovat. A důležitý vlastně jsou ty červené krvinky, kdy to vlastně stimuluje tu jejich produkci. K tomu mám dva dotazy. První, jestli to nějak biochemicky monitorujou před a po, víš, že má to kryt, já nevím. Jo, jako, jak se to zvedá? Dá se to monitorovat krevníma testama, ale ty standardní podle mě nejsou tolik vypovídající, ale třeba tady v Praze tak se dá udělat total hemoglobin mass, vlastně poměrně jako složitý test, trvá tak půl hodiny, kdy se pomocí oxidu uhelnatého omarkujou červený krvinky a změří se jak hematokrit, tak celkový vlastně objem krve. Mm-hmm. A na základě toho se dá spočítat opravdu, kolik má člověk těch červených krvinek a potom, když se vrátí zpátky, tak může vlastně vidět, jaká byla změna, když se to udělá znova. A tam na tom je, co mi je to krásně vidět a ten rozdíl, já nevím, kolem třeba 3% jestli to pro ně bylo, kolik si možná i víc. No. Musíš k tomu suplementovat železo, nepokraješ to? Jo, suplementujeme železo, vlastně to je zásadní. No. Ale jakoby ne, jako lidi si představí 15 mg, ale 100, že jo, nebo něco takového. No, myslím, že my jsme používali 100 mg a každý druhý den. Jasný, že... to je masakr, no. To prostě jak těhotná žena, no. Zdvojnásobný krevní oběh. A pak jsem měl ještě dotaz, když jsi takhle prošel hodně týmama a zažil si hodně jezdců, tak jestli spotkal někoho, kdo se v těch podmínkách narodil a vidíš tam jako tu, zase tu genetickou výhodu, že vlastně se toto tělo asi jako pamatuje. A... Třeba teď příklad Richard Carapaz, olympijský vítěz, tak ten je z Ekvádoru, ten se narodil snad ve 3000 a jo, no. Ten je jakoby úplně ten největší extrém. A pak Kolumbici teď se z nich stává opravdu cyklistická velmoc poslední roky. Egan Bernal vyhrál Tour předloni, letos vyhrál Giro a tam je to opravdu hodně znát, takže tyhle ty lidi, zejména ty Kolumbici a Ekvádorci. Jsi hned na začátku handicapovaný. No, ale já naštěstí nemám ambice na ty tří týdenní závody, takže na ty jednorázovky tam to podle mě ani není tolik znát, nebo jim to nesedí vlastně, tím, že jsou většinou nějaký drobný. Petr jako kluk z východu má největší výhodu, když je 10 stupňů, prší a jo, klidně míň. Jo, to mi asi je to vidět, že třeba i ty vrchaři a tak ty musí strašně trpět, ne? Jo, je to taky individuální. Třeba ten Julian Alaphilippe, tak ten exiluje v teple, ale jako ještě nevyhrál velký závod, když bylo špatný počasí. Já naopak si opravdu libuju a čím horší podmínky, tak tím lepší, tím větší mám výhodu oproti ostatním a to vedro tak zase mi tolik nesedí. Mm-hmm. Několikrát tady byly zmíněny mitochondrie, oba z vás. Pojďme to trošku vysvětlit divákům a i třeba ten vliv potom na ten samotný sportovní výkon, jak to funguje, jak s tím pracovat, jaké jsou tam principy. Možná Jakube... Já s tím pracuji z hlediska mitochondriální medicíny, jakože je to něco jako chybí ti pohyb, špatně jíš, špatně spíš, tak prostě je to jeden z těch faktorů, který se dneska jako hodně často cituje, že se vyplatí na tom pracovat, tak Petr to bude mít asi jako úplně vynikající tohle, že prostě ty mitochondrie bude mít namnožený a ty, když prostě nenachodíš, když máš sedavý zaměstnání, neměl z dětství nějaký sport, nehejbal se od dětství, tak jsi v tomhle jako handicapovaný a prostě není to úplně jako dobrá dispozice. No. Takže vy to budete mít jako nadprůměrně dobrý oproti běžné populaci. Já bych řekl dokonce jako mnohem víc než nadprůměrně dobrý. Právě, jak jsem mluvil o tom tady Pogačarovi, kde ho testovali v Colorado, tak tam vlastně dělají výzkum, kdy porovnávají metabolismus profesionálních sportovců a vlastně naopak lidí třeba s cukrovkou, který vlastně mají ten metabolismus vlastně jim nefungující a vlastně snaží se z toho vyvozovat závěry a tam říkali, že profesionální vytrvalostní sportovci a zejména cyklisti, tak ho mají jako nejlepší úplně z celé populace. Takže to je super. Ale říkali teda pozor na to, když člověk potom vlastně s tím sportem skončí,
Takže viděli vlastně ty změny z toho naprosto perfektního metabolismu do vlastně prediabetesu za několik měsíců. O tom jsme se mockrát bavili, že s tím to si myslím, vidět, že to ty bývalí sportovci, to mi přijde, že po 30 to je, vypadá jak nějaký stroskotanec, který vylez, já nevím, že dělal 15 let na vrátnici a přitom on 2-3 roky zpátky podával výkony, které jsou úplně neuvěřitelné. To je to hrozně rychle, no. Tam je důležitý jako z mnoha dalších aspektů vlastně pořád držet ten tréninkový objem, ale vlastně ta úroveň těch mitochondrií, tak ten vytrvalostní sport, tak to ohromně stimuluje a proto jich máme tolik a tak efektivní. A zároveň vlastně z hlediska výživy, a to používáme i my pro ten trénink, tak vlastně se to dá nějakým způsobem ovlivňovat tou stravou, takže to je často fáze, kdy trpíš hlady. A... No a teď vlastně během sezóny občas máme právě jako low carb tréninky, kdy jedeme bez sacharidů a tím pádem se vlastně zvyšuje ta efektivita toho tréninku, kdy člověk za menší počet hodin může odvíst víc práce ve to těla. Tady možná zpráva pro naše diváky, co nejezdí profi, nejsou za to placený, jak bys to dělal ty jako pro svý zdraví? Prál bys do sebe gely na 3-hodinovým tréninku a tak dále, nebo bys to odjel pokud možno na vodě a klidně nalačno a jenom doplňoval jonty, nebo máš na to nějaký názor? Určitě bych si s tím hrál a pokud má člověk ambice vlastně nějaký jako závodní nebo výkonnostní, tak si myslím, že jsou potřeba oba ty aspekty a vlastně pro ty vytrvalostní tréninky, tak tam jednou, dvakrát týdně zařadit ten trénink nalačno nebo bez sacharidů, tak určitě bude hodně efektivní. Na druhou stranu, pokud člověk chce podávat ty maximální výkony, tak musí vlastně to tělo naučit, jak pracovat s těma sacharidama. A takže bych tam fakt zařadil pár tréninků, třeba jednou, aspoň za ten týden, kdy člověk pojede velký intenzity a kdy se bude snažit dostat k těm 90 gramů sacharidů za hodinu. Začne třeba na nějakých spíš 50 bych doporučil, 60 postupně se tam dostával, protože je to náročný pro to tělo. Ale potom to, no, jako gely mi nepřijdou jako nejlepší možný řešení, ale jako používá se to běžně, používáme to. A, ale jenom při závodě. Jenom při závodě, no. Při tréninku většinou jako výjimečně používám gely, fakt jako jenom pokud chci udělat ten jakože fakt jako trénink na ten trávicí systém. Jinak se vždycky snažím i vlastně během tréninku, tak třeba si udělat rejžový chlebíčky vlastně takový, nebo prostě člověk uvaří rejži a vezme si rejži s marmeládou, nebo si upeču nějaký banana bread a snažím se vlastně jíst nějaký co nejpřirozenější potraviny, který teda zároveň mi dají dostatek té energie a budou dostatečně stravitelný. Perfektní. Že to jde se na to připravit. A vlastně ten amatér má na tohle lepší podmínky. Že nemusí do takového extrému a v podstatě, když si připraví takhle něco sebou, tak tam to poškození z toho výkonu bude menší. Jo, určitě. Jo. Já sám vlastně pořád hledám vlastně cesty, kde se snažím najít vlastně optimum mezi tím výkonem a zdravím a vždycky se snažím vlastně to jídlo třeba udělat co nejzdravější a tak, aby pořád splňoval ty požadavky na ten výkon, protože si myslím hlavně vlastně z dlouhodobého hlediska, že to je extrémně důležitý a sám mám třeba vlastně z toho všeho z těch gelů vlastně trávicí problémy a trochu se s tím trápím, takže i proto to vlastně hledám a začal jsem to hledat už i předtím, protože mi vždycky dávalo smysl vlastně, když je možnost, jak jít zdravě a zároveň dobře pro ten výkon, tak proč to neudělat a ne, prostě do sebe cpát ty gely jenom. Chloně, pokud chce člověk vydržet jako dlouho u toho sportu, tak to asi jinak nejde. Jak se to u tebe vyvíjí s věkem? Ve smyslu toho, když jsi začínal výkon, jestli vlastně člověk jako zraje v tom vytrvalostním sportu, asi každý to má jinak, nebo jak to máš ty? No, říká se to, že já jsem kolem nějakých 32, 30, že je ten vlastně... Už se blíží, hele. No, ten je vlastně optimální věk pro cyklistu, zejména na ty Grand Tour, na ten opravdu jako vytrvalostní výkon, na ty 3-týdenní etapáky, ale pak zase naopak člověk trochu ztrácí
ten maximální výkon v těch sprintech. U mě vlastně to je trochu složitý říct, jak to je, protože 3 roky zpátky jsem měl vlastně těžký pád, který mě tak trošku zastavil v tom rozletu. A takže jo, já jsem vlastně pořád na podobných číslech jako před těma 3-4 rokama. A nevím, jestli to půjde ještě nahoru a jestli to půjde dolů, jestli zůstanu ještě pár let na stejný úrovni. A takže nedokážu vlastně na sobě ten efekt moc pozorovat nebo ho vyhodnotit. Tady asi skvělý téma na závěr. Pojďme diváku jenom nějak přiblížit, co se stalo vlastně, jak je vůbec možný z toho, že z člověka, který jako sotva nebo se učí znova chodit, jako objedeš Tour de France. No, jaký byl ten příběh? 3 roky zpátky během soustředění, zrovna to vysokohorské soustředění, tak jsme byli v Jižní Africe trénovat a bylo to tam teda perfektní, hrozně se mi líbilo, ale po 3 dnech prostě najednou rána ze zadu srazil mě kamion, zlomených 5 obratlů a vlastně v první chvíli jsem vůbec nevěděl, jestli budu chodit. Naštěstí to všechno dopadlo. Doktoři mě dali dohromady, sešroubovali záda a vlastně relativně rychle jsem zase se dostal na kolo. Ještě ten, co ti teďka chybí, kolik obratlů, nebo jak to ne, vlastně? Ne, jako jeden je vlastně takový nahrazený konstrukcí, tam mám jako půlka, že jako ohromný štěstí. 3 operace to byly? 3 operace, no. 3 operace, 2 měsíce v nemocnici, skoro 4 měsíce, co jsem vlastně nemohl sedět, mohl jsem vlastně jenom chodit trochu v takovém korzetu, ale po těch 4 měsících jsem sednul na kolo a během vlastně měsíce jsem byl třeba na 90% svého výkonu. No, tady to bylo úplně neuvěřitelné. Já si pamatuju, jsme spolu jeli první trénink po zranění, tak to jsem si říkal, tak ten se v životě nemůže vrátit. To prostě jsem i já na tebe čekal. Jsem si říkal, to je nereálný. Pak jsme jeli do Livigna na vysokorský soustřední, první dny normální, najednou za 3-4 dny nebyla šance ti stačit. Jo, to vlastně nebyl ani měsíc po tom prvním tréninku. A tam jsem vlastně byl schopný v obě třeba jako 90% tréninku vlastně s tím, jezdil jsem jenom každý druhý den a pak jsem víc jakoby cvičil na ty záda, ale byl jsem schopný v obě 4 hodiny na kole a OK, byl jsem třeba poslední na kopci, ale o malinko. A pak vlastně se to na chvíli trochu potom se zastavilo, ten výkonnostní růst, ale zase se to rozběhlo a ke konci roku už jsem vlastně byl schopný podávat téměř stejný výkon jako předtím, takže jsem dostal vlastně šanci zase se vrátit do pelotonu a vlastně další rok jsem závodil už na nějakých 98%. To je neuvěřitelný, jak to tělo má takovou regenerační schopnost, hlavně takhle rychle, kdyby to bylo za 2 roky dostat se na stejný level, ale to bylo téměř jako za pár měsíců. Bylo to hrozně rychlý, no, ale zase na druhou stranu a zrovna jsem během Tour de France o tom mluvil s Chrisem Froomem, že ten měl nějaký vlastně podobnou zkušenost, kdy se hrozně rychle dostal, měl nějaký předloni vlastně těžký pád a předtím, já nevím, 4x vyhrál Tour de France, nebo kolikrát a teď vlastně tu Tour de France jako sotva dojela. Říkám, ale jak je možný, že prostě všechno u nás jako bobu je vlastně víceméně správně, ale chybí nějaký to procento 2 toho výkonu a mně přijde, že ten výkon třeba nepřichází až s takovou lehkostí jako předtím a vlastně ty čísla už stejně dokážu udělat vlastně všechny vlastně zopakovat téměř výkony z minulosti, ale třeba mi prostě 1% mi nám chybí nebo maximální sprint a vlastně jak se to jakoby nevrátilo a shodli jsme se na tom vlastně, že je možný, že to tělo jako po tomhle tom ohromném stresu vystavilo trošku jako stopku a vlastně člověk se nedokáže tak zmáčnout nebo to poslat vlastně do takový intenzity. Ale musím říct, vlastně u mě to nebyl zas až takový rozdíl. Vlastně já jsem víceméně na stejných číslech, to Chrisovi tomu chybí o něco víc a jsem tady zvědavý, jestli se mu podaří vlastně se vrátit až na ten úplně vlastně maximální výkon, ale jestli to je třeba daný tím, že vlastně byla ta závodní pauza, jsem vlastně rok nezávodil vůbec, další rok se do toho dostával, pak vlastně kvůli covidu jsem objel jenom půlku sezony a teď, když mám tu Tour de France v nohách, tak já věřím, že mi toto další procento dá nebo 2 a že vlastně na to navážu. Napadá mě jenom, jestli jsi nepoložil takovou tu otázku, jak vlastně ležíš, kdo seš, že do té doby jsi byl cyklista a nikdy jsi nad tím nepřemýšlel a teď jsi možná začal jako pochybovat a položil jsi tu otázku, jsem cyklista nebo kdo jsem a že trvá, než se tam zase jako vlastně to myšlení přepne.
Nebo změnil jsi něco v takovém tom nasazení a vlastně to, že třeba už tu cyklistiku nebere, že je jenom cyklistika, že vlastně jsi tady jako navíc? Jo, jo, to se, že je pravda, že se to změnilo. Podle mě ty hodnoty, no. A samozřejmě hodně jsem mi přemýšlel o tom, jestli to chci dělat dál, ale mě to dává vlastně smysl se vrátit měl jsem vlastně velký cíl dostat se na Tour de France, když v tu chvíli vlastně to bylo úplně jako nereálný, že když jsem ležel v té nemocnici nebo tak, ale vlastně neměl jsem žádný pochybnosti o tom, že vlastně napřed se chci zkusit vrátit a pak až se třeba rozhodnu, jestli budu dál jezdit, a když to šlo, tak říkám, OK, chci na Tour a myslím si, že to je třeba vlastně, co mě hrozně hnalo, tak jsem dostal ohromný množství vlastně reakcí od lidí a sdíleli se mnou jako jejich příběhy a věřím, že to třeba nějaký lidi taky mohlo inspirovat a to mě hrozně, hrozně hnalo a teď vlastně jsem splnil takový velký milník od toho pádu a je Tour de France a důstojně jí v oběd a myslím, že jsem jí v oběd víc než důstojně, takže to rozhodně. Takže to bylo skvělé, ale samozřejmě taky díky tomu paradoxně na druhou stranu jsem vlastně vidím v tom i ty pozitiva v tom pádu a v tom, co jsem zažil, v tom, že jsem začal přemýšlet vlastně o jiných věcech, pustil se do jiných projektů, takže tak nějak jako na jednu stranu mě to otevřelo i jiný svět, na druhou stranu, jestli mě to možná trochu brzdí v tom maximálním výkonu, je to možný. To už jsou takový ty luxusní problémy, tak my ti budeme držet palce, děkujeme, že jsi za náma tady přišel, trošku si lidem přiblížil, jaký to je život profesionální sportovce, to není jenom med. A děkujeme a třeba zase někdy. Díky, Petře. Děkuji za pozvání. Pro posluchače sledujte nás na sociálních sítích CZ Rhyme, Facebook, Instagram, odebírejte Spotify, po případě Apple Podcast, nebo tyhle ty podcasty můžete sledovat taky na YouTube, připravujeme pro vás zajímavý hosty a budeme se zase brzo těšit. Mějte se krásně, nashledanou. Mějte se.